Takže v podstatě moje hlavní zapojení v rámci komunity, mimo teda věci, které se týkaly jako formální nebo procedurální spolku, tak jsou věci kolem turistických tras lomeno víceméně jako z historických důvodů rozcestníku. Takže jsem si pro vás připravil nějaké shrnutí toho, co se událo. Je to nazvané za 2019, reálně to je od posledního State of the Map, takže je tam nějaký konec 2018. Ve FODY, což je databáze fotek, v OSM HighCheck, což je projekt, který využívá ty fotky a případně teda další informace k tomu, aby dělal nějaké kontroly, takže to do nějaké míry odpovídá tomu, nebo neodpovídá, ale to na úrovni toho Jakubova softwaru trošku. A potom vlastně tyhle věci jsou integrované do OpenStreetMap.cz, neboli OSM.cz, což teda tady používám čistě, protože to je kratší. Ale... Zajímavé. Tak, toto nebylo úplně v plánu, tak zkusíme ještě jednou. A už je lepší. Tak, takže, vzhledem k tomu, že jste tady, tak o tom asi víte poměrně dost. Já jsem to měl nachystaný trošku, kdyby tady bylo víc lidí, kteří o tom neví, tak některé věci trošičku přeskáču a některých se budu věnovat ještě tak trošku víc. Takže jenom teda FODY je v podstatě to, že se vzali data plus teda metadata, který nashromáždil v tom svém systému Michal Grézel, který ale nebyl ochoten úplně dělat některé věci tak, jak já jsem třeba potřeboval pro ten 8 háček, potažmo teda jiní na něho měli nějaké dotazy, nějaké požadavky nebo žádosti. A k tomu se vlastně udělal jako kdyby nový software, který dělá trochu to samý, ale snažil jsem se v tom vzít v potaz ty věci, které tam byly problematické. Funguje to vlastně zhruba ten rok a něco, protože vlastně loni jsem o tom měl prezentaci, kdy to byla plus minus horká novinka. Reálně je to tak, že vlastně vlastní FODY běží někde. Je to jak to úložiště, je to API, a je tam nějaký sada nástrojů pro správu těch fotek a potom vlastně pro, řekněme, běžné uživatele nebo drtivou většinu těch uživatelů, tak je hlavní rozhraní přímo na OpenStreetMap.cz, to znamená, je tam vrstva, kde přes kterou se ty fotky jednak teda vkládají, jednak se tam dají nějakým způsobem zobrazit a tak dál. A přes tohle rozhraní pravděpodobně většina lidí případně dělá i nějaký editace nebo se dostává k editacím. No a celá ta sranda je teda z toho důvodu, že tu databázi někdo musí využívat, jinak by neměla smysl. To znamená, že používá se jednak pro kontrolu rozcestníku v rámci toho balíku 8 háček a potom vlastně se ty stejné fotky využívají pro automatickou detekci nějakým počítačovým viděním barev tras na těch jednotlivých fotkách. Což mimochodem je jeden z těch důvodů, proč třeba pořád jako opakuju, že není možný používat panoramata, skládané fotky, protože to samozřejmě úplně rozbije nejenom teda tady tu detekci, ale i jiné věci. A samozřejmě cílem je, aby se to třeba používalo i někde jinde. Vím, že před nějakou dlouhou dobou byla nějaký jako hype ze strany Wikipedie lomeno Wikidat, že by měli zájem o to, jako ty data nasávat a využívat pro své účely. Potom předpokládám, že to skončilo na tom, že taky se nenašel nikdo, kdo by to byl schopen nebo ochoten zrealizovat a udělat. Takže v roce 2018 FODY vypadalo takhle. V roce 2019 vidíte, že to je plus minus stejný. Takže z hlediska toho kódu ve vlastním FODY se toho nijak úplně zásadně nezměnilo. Přibyly tam nějaké věci, to znamená nějaký histogram stáří fotek, což začíná být první krok k tomu, že bych v rámci FODY chtěl začít nějakým způsobem lépe a víc řešit to, jak jsou fotky staré v kontextu potom těch kontrol, protože samozřejmě jestliže něco zkontroluji s fotkou, která je měsíc stará, tak je to trošku jiná informace, než když to kontroluji s fotkou, která je 10 let stará. Potom je tam nějaká statistika podle typů těch fotek nebo podle jejich tagů, k tomu se za chvilku taky dostanu. A potom vlastně tam byla poměrně dost práce na tom, aby se ty fotky daly nějakým způsobem verifikovat, což je tady to zaškrtávátko. A jenom úplně tak jako pro zichr, když to jenom prolítnu, tak v podstatě
fotka má nějaký IDčko, na rozdíl od toho Michalova systému, tady se vůbec neřeší názvy, to znamená, tam docházelo k tomu, že lidi fotku přejmenovali, protože jim to řeklo, že nelze nahrát, že to duplicita, tak ji přejmenovali, nahráli znovu a podobně. Tady se kontroluje obsah té fotky, to znamená, pokud je stejná, tak by to nemělo dovolit nahrát. Víme, kdy ta fotka byla jak pořízená, což je z Exifu, samozřejmě ta informace je potřeba brát s rezervou, tak víme samozřejmě, kdy ta fotka byla nahrána, to se tady nezobrazuje, ale v té databázi to je. Řeší se tam nějakým způsobem autorství těch fotek, souhlas, nějaké licence a tady tyhle věci, což byla další problém, že vlastně ta Michalova databáze byla de facto jako legálně nepoužitelná, protože vlastně tam se z tohohle nic neřešilo. Je tam teda název, jak se to původně jmenovalo, což někdy může být užitečný, ale nic, nějak se s tím nepracuje. A potom je tam sada metainformací, které se někde dál využívají, to znamená, je tam ref, pokud ten daný typ té fotky ref samozřejmě má nebo u něho dává smysl. A potom jsou tam nějaké tagy, které vlastně jako blíž určují, co za, ten, co za tu fotku to je. Tadle ta značka říká, že ta fotka má nějakou historii, to znamená, v okamžiku, kdy se cokoliv změní, tak to můžu možná i ukázat naživo, ať teda, když už to máme tady, tak... Tak, na přihlášení, dobře, tak na přihlášení to nepotřebuju teďka, takže se podíváme na nějaké změny, tak tady něco Tomko opravoval, takže vidíte, že když je tam nějaká, nějaké změny, tak vlastně všechny změny jsou uchovávány, takže se dá podívat, kdo tu změnu provedl, kdy ji provedl a tady vlastně vidíte, že ta fotka byla disablovaná, to znamená ze stavu enabled je momentálně zakázaná. To byla taky jedna z věcí, která vlastně v tom původním systému nebyla. Tady je možný fotky disablovat a zase zpětně enablovat s tím, že ty, které jsou zakázané, tak vlastně se nepoužívají jak k kontrolám, tak se nezobrazují na webu a tak dál. Ale jsou tam, je tam možno mít nějaké komentáře, které vysvětlují co a jak, zase jich může být víc a podobně. Takže to je z hlediska toho rozhraní, takže tady je vlastně ikona, která říká, má to historii, protože standardně ta historie bývá schovaná, dá se zobrazit. Tato fotka říká, že to je verifikováno, k tomu se dostanu za chvilku. Potom je vlastně náhled té fotky, tady je zrovna vidět, že teda je to nějaká složená fotka. A potom je tam vlastně mapa, což zase, když se podíváme, tak je to opravdu normálně mapa, dá se s ní hýbat, dá se s ní zoomovat, takže to může být užitečný, kdybychom našli, což teda nemám nachystaný, nějakou fotku, která má historii v posunu, tak vlastně tady na té mapě vidět přímo ty místa, kde se jak posouvala, takže to docela užitečný na tu vizualizaci. S tím, že vlastně teďka je to ve stavu, kdy nejsem přihlášený, takže nemám možnost to editovat, kdybych se přihlásil, tak mi to dovolí všechny ty věci editovat. Tak, teď teda k těm novinkám spíš. Tak, histogram těch fotek, tady se můžete podívat, datum pořízení fotky, začínáme někde, když pominu nějaký úplný excesy, který mají spíš špatně datum, tak začínáme někdy v roce 2008 z hlediska pořízení fotky, samozřejmě v té době možná ještě neexistovala ani ta Michalova databáze, fody je někde tak jako tady. Vidíte, že na tom začátku to bylo v podstatě používané minimálně, v okamžiku, kdy začal fungovat jednak to zobrazování na tom webu 8.cz, jednak teda 8.hajček, ty kontroly a tak dál, tak se začalo nějak propagovat, začalo to výrazně narůstat. Je vidět, že tam je vždycky jako výrazná aktivita přes léto a samozřejmě přes zimu to jako kdyby utichne. Tady bylo vidět, že se to prostě propagovalo hodně, navíc samozřejmě z toho začátku bylo těch fotek spousta nevyfocených. Zhruba někdy tady do toho roku, já nevím, půlky roku 2019, tak to bylo tak, že de facto se fotili a dávali smysl pouze rozcestníky a to ještě ve větší míře pěší, v menší míře cyklo, to uvidíme za chvilku. Někde v té půlce toho roku se vlastně staly výrazné změny v tom balíku 8 hajček, kterým se dostanu za chvilku, takže teďka ty kontroly fungují výrazně obecněji a výrazně jinak, takže to k tomu potom něco řeknu. Na té stránce, když se na to podíváte, to je tady ten odkaz, tak je potom ještě jeden histogram, tady se mi to nevlezlo, nechtěl jsem, aby to bylo mrňavý, kde je vidět, tohle to jsou jenom povolené fotky, pak jsou tam ještě všechny fotky, takže je vidět, že ty starší fotky se spíše zakazují a nahrazují se třeba novějšími. Tak, tohle je ta statistika podle tagů, to znamená, ty fotky můžou mít nějaký tagy a potom ještě vlastně se rozlišuje
což je teda taky dáno tagem, že tam je tak značení. Jestli to je rozcestník, tak rozcestník, nebo je to to značení. Takže když se podíváte, tak v té databázi fotek je nějakých 13 000 fotek pěších rozcestníků, pak je tam nějakých relativně zanedbatelné množství pěšího značení, potom jsou tam silniční fotky, to byla ta diskuze i na mailistu, kde jsem se snažil to nějak jako vyvolat nějaké názory. Silniční jsou takové ty žluto-černé cedulky, bylo tam informace, že prostě podle míst to není úplně tak, že na silnicích jsou tyhle a v terénu jsou jako a la KČT, ale záleží to spíš na té místní organizaci. Každopádně tady je to odlišené tak, aby se na to pak dali uplatňovat různé metriky. U toho silničního jsou tam focený docela dost takový jenom ty cedulky s číslem, případně tam dole třeba jenom malá šipečka, je tam na tomto kolo, což je tagovaný jako to silniční značení. Potom je tam poměrně dost těch cyklo rozcestníků, což jsou ty klasický KČT, oranžový, doufám to, nebo žlutý. Pak tam máme pár nějakých koňských, Pavel Machek už tady není, to byl jeden z lidí, který koňský věci dělá a úplně pár nějakých věcí značení. Poměrně dost je lyžařských, protože oni se poměrně dost používají na horách, když máte pěší turistické trasy, tak toho je docela dost, zase značení minimálně. A v podstatě, když je nějaká trasa, tak bývá značená i pro vozíčkáře speciálně, takže to taky jsme schopni rozlišit. Potom je tam poměrně dost infotabulí, když to srovnáte jako s těma ostatníma počtama, poměrně dost map. Nově nebo v poslední době se nějak víc jako kdyby zvětšuje i ten počet těch emergency cedulí. V tomhle kontextu právě ten import, tak jak byl udělaný, tak byl docela nešťastný, protože v podstatě přebyl jak OSM data, tak vlastně se neřešila nějaká verifikace těch emergency cedulí a podobně. Je tady Michal Fabík, takže v podstatě z jeho trošičku popudu a z technických důvodů, kdy na hranicích České republiky není úplně jako data, kterýma se pracuje při kontrolách, tak vlastně nejsou zařezaný úplně jako na milimetr na hranice. To znamená, a stejně tak rozcestníky prostě bývají metr za hranicí, 10 metrů za hranicí a podobně. Takže kolem hranic, když jako uvažujeme primárně český rozcestníky nebo jméno KČT, tak prostě není úplně jasný, co ještě patří, co nepatří a podobně. Takže to je vyřešený tak, že v okamžiku, kdy to je non-KČT, tak je tam ten tak zahraniční, což jsou hodně polský, něco jsou tam nějaký rakouský, německý na hranicích, který se prostě do ty kontroly neuvažují, protože samozřejmě mají jiné zvyklosti, jiné fungování a podobně. Budou tam určitě i slovenský teda. Historicky jsou tam nějaké snímky panorámy, jsou tam nějaké snímky zastávek, které zase vznikly historicky z té databáze Michala Grezla, nechal jsem to tam, nerušil jsem to. Párkrát tam někdo zkoušel vyfotit nějaké památníky, pak jsou tam poměrně dost používané fotky, které jsou jako kdyby pro přehled, třeba že jsou tam nasázený víc rozcestníků, je tam nějaká u toho, já nevím, taková ta krytá bouda a podobně, takže potom pro pozdější mapování, takže tohle taky umíme. A pokud je nějaká fotka nečitelná, to znamená, že v podstatě je na ní rozcestník, na kterým nejdou přečíst všechny texty, nebo prostě je úplně evidentně rozmazaná, prostě že na ní nejde přečíst vůbec nic, tak tyhle ty fotky jsou potom taky vyřazeny z dalšího zpracování. Takže z tohohle je vidět, že primárně je to v podstatě pěší rozcestníky, cyklo všech možných typů a potom teda ty turistické věci, infotabule, mapy, plus k tomu nějaké další věci. Ten systém je navržený tak, aby byl schopen řešit i nějaký jako kdyby úplně principiální jiný fotky, střelím nějaký, já nevím, mosty nebo něco takového. Teď to není doimplementováno, protože to nebylo potřeba, bylo potřeba jiné věci, ale počítá se s tím, že by tam mohly vzniknout nějaký projekty, kde prostě se udělá projekt focení mostů, protože to někdo bude chtít, nastaví si nějaký pravidla, nějaký fungování a tak dál. Tak, tou největší novinkou ve FODY je ovšem to, že teda tam byla naimplementována a hlavně provedena verifikace fotek, což v podstatě bylo vyžádané tím, že ty data od toho Michala Grezla, ty historický, tak měly jako naprosto nedefinovanou a různou kvalitu, takže aby to bylo použitelné v těch kontrolách, tak nezbylo nic jiného, než v těch 23 000 fotek ručně projít
a vlastně už je zkontrolovat, že tam sedí ty tagy, že tam sedí, že tam je aspoň vyplněný ref, jako nebyl jsem v mentální síle to kontrolovat, že ten ref je správně, protože to by trvalo všechno pětkrát tak dlouho. Takže tohle to proběhlo a navíc tam vlastně byl doplněný nějaký test, takže v okamžiku, kdy jsou tam nahrány nové fotky, tak zase jako to na mě vybavne a kontroluju to, což znamená, že v podstatě až na výjimky nových fotek, tak vlastně všechny jsou nějakým způsobem zkontrolovaný a dá se na tu kvalitu těch dat spolehnout, což je jako zásadní věc potom pro ty veškeré další využití. Další věc, která se tam přidala v podstatě, tak je, že původně ty odkazy, které ze Fody byly do 8.cz na zobrazení, tak natvrdo zobrazovaly nějaké vrstvy. Díky pomoci Mariana se do 8.cz a do Fody doplnila možnost zapínat, jako kdyby jenom nějaký overlay navíc vůči tomu, co tam je, takže si máte svou vrstvu, která vám vyhovuje, k tomu se vám připne to, co je potřeba. A původně to bylo tak, že vlastně různé informace o tom, jaké jsou typy, kde čeho, tak byly natvrdo zakódovány jak ve Fody, tak v 8.cz webu. Teď je to tak, že je to vlastně definováno v nějaké tabulce v databázi a přes API se to vytahuje, takže je to dynamický, takže jednoduše se dá přidat prostě další typ a dá se s ním okamžitě pracovat. A potom teda se nějakým způsobem vylepšovaly ty historie. Tak, co se týče 8.hajček, což je vlastně věc, která vám vyhodí spárování dat z 8, respektive uzlů z 8 a fotek, a říká, jestli to je v pořádku, jestli to sedí, nesedí a co se s tím případně dá udělat, tak tam došlo k poměrně zásadní věci a to té, že původně byl nějaký jeden běh, který se snažil jako vyházet věci, které fotky a uzly, které se jako nejsou vhodné a spárovat jenom ten zbytek, což v podstatě bylo jako mix pěších a cyklorozcestníků, nicméně to mělo různé problémy, že prostě to neodpovídalo skutečnosti tak, jak bylo potřeba. Takže jsem to přepsal tak, že vlastně nově se páruje vždycky jenom jako kdyby konkrétní typ dat z 8 a konkrétní typ dat fotky. To znamená, jestliže mám fotku, která je otagovaná rozcestník pěší a lyžařský, tak se zvlášť hledá v 8 pěší rozcestník. Když se najde správný, tak se řekne, že je to v pořádku. Zvlášť se hledá lyžařský rozcestník v 8, zase se to spáruje takhle zvlášť. Z čehož potom samozřejmě vypadne, že je tam fotka, která prostě má, že je tam lyžařský a v 8 to chybí, anebo naopak v 8 je něco, co na fotce není a podobně. Takže tohle to na jednu stranu způsobilo, že tam vypadalo jako milion věcí, které jako nejsou hotové, nejsou zkontrolované a podobně, ale z hlediska kvality těch dat si myslím, že to má jako největší potenciál z pohledu teda kvality dat v 8, protože to je vlastně cílem všeho. To má velký potenciál to dostat dál a v podstatě tady je trošičku pak návaznost na to, co dělá Jakubi, když spolu úplně zatím jako operujeme, protože to zatím je trošku dál, kdy všechny ty věci, co se týče těch rozcestníků, jsou samozřejmě proto, že v okamžiku, kdy jsou správně rozcestníky, tak se z toho dá vycházet a dá se pokročit k tomu, že se řeší trasy, ale když jsem s tím začínal, tak jsem si řekl, že jako trasy jsou velký sousto, takže jsem začal s rozcestníkama a vzhledem tomu, že to ještě není hotovo, tak jsem se k trasám ještě nedostal, Jakub už jo. Tak. Takže to je tahle věc. V návaznosti na tohle potom byl další krok a to, že pro ty jednotlivé fotky Fody, nebo podle ty jednotlivé typy fotek ve Fody, tak na 8.cz byly definovány různé ikony. Ještě nějaký tam chybí domalovat nebo vymyslet spíš teda, protože prostě já jsem na to neměl čas nebo jsem nevymyslel nic rozumného. Stejně tak Marian a nikdo jiný zatím nebyl ochotný to udělat. A plán je takovej, že v okamžiku, kdy ty fotky budou nějak jako rozumně kompletní, chybí tam ještě tak jako dvě, tři zajímavý, tak v podstatě to vezmeme a nějak jako poloautomaticky nebo i ručně, to je jedno, z toho nagenerujeme rozlišovací ikony pro chybné fotky. To znamená, že vlastně podle té ikony bude poznat nejenom, co tam chybí, nebo jaký je problém, ale i co to je za typ, což teď je tam jedna fotka jako kdyby globální. A s tím souvisí to, co nedávno Mirek tam měl, samozřejmě teďka toho narostlo, což chápu, že třeba někdo vnímá negativně. Já jsem rád, že mám co jako chodit a fotit a dělat. A je v plánu předělat vlastně tu část na tom webu 8.cz tak, aby umožňovala nějaký jako ryby filtraci, práci lepší, než jenom to, že zaškrtnu celou fotu vrstvu, ale zase to někdo musí udělat a Marian zatím prostě čas neměl a já taky ne. No. Je udělána ta filtrace pro GPX, takže jako kdyby ze strany Fody je to víceméně hotovo, ale ze strany 8.cz je to potřeba jako překopat relativně dost, takže
Takže tam prostě to není jako otázka hodinky tam někde do něčeho kliknout. A zase jako dělat jenom jako dvě vrstvy, které teď si ty řekneš, tak se za chvíli ozve někdo další, že jako chce ještě tohle a ještě tohle, takže to mi úplně nedává smysl. Což by jako technicky šlo, ale jako je to jedna z variant, když se to bude moc vlíct. Já jako souhlasím obecně, nicméně jakože vlastně ten jeden goal byl jakože zmapovat ty turistické cesty a tam jsme jako mně přijde jako velmi, velmi blízko, jo, a najednou jako najednou se ten goal jako rozplyznul jako do toho, jako zmapujme všechno. Jasně, tak ono to není. To je strašně daleko a ta motivace jo. Minimálně v mém případě šla jako strašně dolů. Reálně je to tak, že těch ostatních objektů, to konec konců bylo vidět v těch statistikách, tak je jako poměrně málo. To, co vlastně se jako stalo, nebo to, co jako kdyby je ten problém, je spíš ta násobnost. Takže jako ty když zmapuješ jednu věc, tak zmizí někdy dvě, někdy tři věci. To je jedna věc. A druhá věc je ta problematika obecně cyklo všeho, protože tam je to prostě trošku složitější, jo? Která dřív nebyla tolik vidět a ve spoustě případů se ignorovala. Jo? Ale jako, jo. Tak, jenom teda to, co jsem říkal, tak bych chtěl jenom doplnit, že když si tady vezmu nějaký náhodný příklad, tak třeba tady mám rozcesník, který je v 8 jako guidepost, chybí tam to hiking jest, to znamená, že fotka, která je pro pěší rozcesník, se nepoužila, takže tady v podstatě stačí vlíct do toho 8, dát tam hiking jest a odsud to zmizí, protože prostě se použije fotka a bude to označený jako korektní. Jo, tady někde je hiking ano, ale chybí tam, jestli to vyberu dobře, lyžařská, takže chybí ski jest. No, ale zase je cílem vlastně jako zlepšit ty data v OSM. Já jsem před neúplně dávnou dobou dodělal tu verifikaci, fakt to bylo jako strašný boj, těch 23 000 fotek bylo jako oprus, jako bojedné to proklikat. Takže toto je další věc, kterou budu dělat jako pro všechny, ale samozřejmě, když to kdokoliv může udělat pro kohokoliv, když si uděláte svoje, bude to fajn. Pak jsou samozřejmě věci, které jsou takhle, prostě je otázka, jako jestli už to tam není, nebo prostě co je za problém. Jo? To zelený je, že se tam nalezl rozcesník se stejným asi ref, předpokládám, teď úplně si nejsem jistý a je blízko, ale nesedí jenom ty tagy, takže to je triviální. Pak jsou prostě věci, které jsou nějakým způsobem jako horší. Takže to je jenom ukázka. Tak. A co se týče 8up.cz, už je závěr, takže dávám dobře. Takže jsou tam tři nové verze od toho minulého roku. Verze 24 umožnila přidávat další typy fotek, to zná to panorama, bod záchrany a tu přehledovou fotku. Byly doplněna první blok těch ikon. Do detailu fotky jsme doplnili datum jejího vytvoření, aby to bylo hned vidět, která je starší, novější. A nezávisle teda na tom, na těch mých věcech, tak tam zby, myslím, že tenkrát to udělal, nebo jestli Marian, nevím, doplnil IP, ortofoto z IPR z Prahy, protože vlastně bylo k dispozici prostě dostupný a zby tam nějakým způsobem vylepšil, lomeno udělal nějaký zobrazování archivu výkly takový jako hezčí, než je jinde. Pak verze 0.25 se nesla v tom, že už dlouho nás pálilo, že byly různý problémy, které se nedali moc řešit, protože tam byly nějaký starší verze knihovny, primárně Leaflet a v souvislosti s tím Bootstrapu. Takže to potom se pustil primárně Marian, že teda to nějak jako aktualizoval a poupravoval všechny, nebo drtivou většinu problémů, které z té aktualizace vznikly, což teda vyřešilo mimo jiné nějaké problémy při vyhledávání a tak, jak jsem o tom mluvil toho Fody, byl tam přidaný ten parametr Add Overlays, který umožňuje si zapnout jenom nějakou přídavnou vrstvu, ale nepoměnit všechno to ostatní. A hlavně teda ty parametry, které tam je možné použít, tak byly někde zdokumentovaný, takže když to někdo chce nějak využít ve své aplikaci nebo někde, tak je to trochu jednodušší. No a poslední věc je verze 26, aktuální, která vlastně udělala to dynamické načítání těch informací o těch typech fotek z Fody přes API, takže když prostě chceme přidat most, tam by to bylo teda trošku jinak z jiných důvodů, ale tak prostě by se do tabulky přidal most a tady by se to objevilo. Byl proveden úklid jak teda dokumentace, tak některých zastaralých nefunkčních položek a informací na tom webu, kdy tam byly třeba mapové vrstvy, které už prostě nefungovaly z různých důvodů, takže ty byly minimálně zakomentovaný nebo odstraněný. A byl vlastně teda další poměrně velký balík těch různých ikon pro ty typy rozcestníků, typu jako lyžařskej a cyklo a takovej a makovej. A jo, a byla teda zrušený ty vrstvy. Jední z nich teda bohužel trošku byla i Open Inframap, která tím, že přešla
na vektorové mapy, tak vlastně v současné době tím, že to máme na leafletu, tak prostě neumožňujeme ji tam jednoduše zaintegrovat, takže dokud to někdo jako nedoplní, nějak nespraví, neupraví, tak prostě bohužel jsme o ty mapy přišli. Tak, toto mám z minula, to jsem měl jenom pro nějakou diskuzi, takže 16.00, mám to akorát. Takže děkuju za pozornost, doufám, že to bylo aspoň někomu užitečný. Rozhodně je to, vnímejte trošku tak, že to je jako návaznost na to, co říkal Jakub, protože oba dva vlastně vyvíjíme úsilí k tomu, aby jsme připravili možnosti pro ostatní lidi, nebo i sami pro sebe, k tomu, aby ty turistické věci a věci s nima související osama bylo možné zlepšovat a byly kvalitnější. A dalo se třeba nějakýma metrikama měřit, jak kvalitní třeba jsou. Tak, děkuju.